Já vás zdravím do dalšího videa, tentokrát opět z hry Sim Simulator na Bullsitem HD. No a co si dneska řekneme nebo ukážeme? Já vás vítám u takové minisérie, kdy si budeme ukazovat, jak zapnout, zprovoznit, rozjet a vypnout všechny trakce, které máme v Simtu, což znamená tramvaj, trolejbus, autobus. Teďka se to začneme tramvají, jelikož, no nevím, prostě na to mám chuť. Tak jestli to dneska ukážeme, řekneme si taky nejrůznější chyby, které u toho vozu třeba vznikají a kvůli čemu pak ten vůz třeba nemusí být schopný vůbec jet, nemusí se vám pomalu nastartovat a takhle podobné věci. Jako první jsem tam přišel do práce, tak si otevřu pěkně dveře, pomocí tlačítka T si vyjedu pantograf nahoru, s tím, že u tohohle vozu vyjedu ty pantografy oba. V případě, že mi oba nevyjedou, tak si pomocí myši na ten pantograf kliknu a vyjede mi nebo mi sjede ten, co chci mít nahoře nebo naopak dole. Jo, takže můžu jezdit na zadní pantograf, jenom na přední pantograf, záleží prostě na mě, jak chci. Samozřejmě bylo by dobrý aspoň vždycky na jeden pantograf jezdit, že jo. Tady samozřejmě ve chvíli, kdy ten vůz nastartujete a pak ty pantografy stáhnete, tak ten vůz stále dál jede, jako kdyby ten pantografy měl. Ale tak přece jenom je to simulátor, tak by to chtělo aspoň ten jeden pantograf nahoře teda mít. Jak si teda vůz nastartujeme? Přejdeme si také pěkně do kabiny, kde vidíme všechny přepínače a páky, který budeme de facto potřebovat. Takže jedno je teda přepínač řízení, což je to zapnutí tramvaje, přepnutí směru, no a páka tradiče, že jo, kterým teda pojedeme. Jak si teda zapneme tramvaj? Dáme si jednou kvéčko, tím se nám to dá do první polohy, po druhé kvéčko, tím se nám to dá do třetí polohy a pak se to samo vrátí. Tím je ta tramvaj 100% uživená a nastartovaná. Jak můžete vidět, naběhl nám i palubní počítač, takže tím máme jako i potvrzení, že ta tramvaj je správně nastartovaná. Takže jakmile si dáme prostě palubák, tak se můžeme normálně přihlásit a normálně to vidíme v kabině. Teď teda ta chyba, která většinou vzniká. Když si chceme zařadit směr, tak je to pomocí dvojitého V a Ečka. Dvojité V je dozadu, Ečko je dopředu. Jo, jakmile si jen dvojité V, vidíte, že se mi teda srovná pohled a že se mi dá ta páčka dozadu, když si dám Ečko, dá se mi do neutrálu a znova Ečko si ho dám dopředu. No a teď můžu normálně klasicky jet, tak jak jsme zvyklí. Jenže teďko od nové verze je tady pohled do zrcátek a to je to samé, nebo ty samé tlačítka dvojité V a E, které podržíme a tím se podíváme do zrcátek. Tady nám vzniká chyba u některých, nebo ne u některých vozů, v některých případech prostě vzniká chyba, že i když to Ečko jenom zmačknete a nedržíte ho, čímž tedy máte zařadit ten směr, tak se stejně do toho zrcátka podíváte a směr nejde zařadit. A to ani dopředu a ani dozadu. Je to nějaká chyba, která se prostě objevuje jenom občas. U mě třeba se objevila jednou z nějakých třeba 20 startovaných tramvaje, se mi prostě objevila jednou. No, co na to pomáhá, no tak vypnu to toho zapnout hru, že jo. To odstraní asi všechny chyby, co jsou vyvolávané jenom občas. Takže jediný řešení vypnout a znovu zapnout hru a pak už to zase normálně funguje. Nevím, v čem ta chyba je, občas se to objeví, občas ne. Záleží prostě na nějakých, nevím, erupcích na slunci třeba, nevím, něco takového. No takže teď si zavřeme dveře a vidíte, si můžeme normálně poplést dopředu, když máme zařazený směr dopředu. Pro ty, kdo byste se divili, tak samozřejmě tady ta tramvaj se mi neobjevila, objevila se mi normálně v garáži, v hale, tam ještě víte vlastně vyřízen vrata, odkud jsem vyjel, dojel jsem sem, tramvaj jsem vlastně vypnul, jako když se přihlásíte do hry, ale teď jsem se samozřejmě neobjevil. Měl jsem samozřejmě dosvítit světla, klasicky pomocí klávesy L. Když se dáme dvakrát L, tak tam svítí normálně poziční i potkávací světla. No, klasika prostě. Jak jsme zvyklí u normálních prostě vozů. No a teď teda, jak budeme couvat. Ano, záměrně je to couvat, nebudeme se zpětně pohybovat, ale couvat. A to uděláme tak, že si dáme dvojité V, tím si dáme neutrál a znova dvojité V, tím si dáme dozadu. No a můžeme normálně pohodě couvat. No ale aby jsme tam ještě tamhle dozadu viděli, tak pomocí klávesy 8 si řekneme takhle pohledem do posledního vozu a vidíme přesně krásně a kam couváme. Je to vlastně u všech typech vozů, jo? Takže ať je to T3, T6, KT, 30T, jakmile si dostáváte pohled 8, tak se vám ta kamera postaví tak dozadu.
a krásně víte za sebe a můžete i krásně pomocí levého shiftu a P přehazovat vyhybky za tramvají, za posledním vozem samozřejmě. No, jenom už teda malý upozornění, řadit nebo dávat směr dopředu a dozadu jde pouze, když máte řadit v nule, jo, jinak vám to nejde, tady jste to sami viděli, i vám tam na to vyskočí háška. No a teď jak si teda tramvaj vypnout. Je to velice jednoduchý, dáte si samozřejmě ideálně neutrál, dáte řadit do nuly a pomocí klávesou A tramvaj prostě vypnete. Jo, na toho jenom jednou, to tramvaj se prostě vypne. Víte, že i to jsou palubák a když se odhlásím, tak ten palubák bude vypnout, takže je to prostě normální klasický vypnutí vozu, jako jste zvyklí u všech ostatních vozů. Není to nic mimořádného. No, se pomocí klávesy T si pantografii dáme dolů, no a nebo pomocí myší. No a teď ještě jedna z věcí, která je pouze u tohle vozu, tak je štelování drcátek, takže přední hrzdy, můžeme si dělat drcátko tak, jak potřebujeme. A tady se nám objevila chyba při vydání nový verze, a to jakmile jste dělali něco s tou přední hrazdou, tak se jebala i ta zadní. No a to je samozřejmě nežádoucí, že jo. Potom jakmile jste jeli, tak jste měli venku v obě hrazdy a to se prostě v reálu nedělá. Jelikož by ta hrazda mohla někam vrazit, ta zadní, a tím se samozřejmě rozbít. No, ale jak vidíte, chyba byla odstraněna. Přední hrazdu se normálně hejbal a zadní nedělala nic. Pokud nikomu nevyhovuje pohled, jaký tam je nastavený, tak si to takhle můžete pěkně poupravit. Takže taky je to pěkné. No, rozjeme dveře a jdeme domů. Takže jo, to bude to ode mě vše. A děkuji, že jste se na to video podívali. A u nějakého dalšího videjka, ať už z nějakého návodu nebo nějaký novinky, zase někdy příště. Tak jo, mějte se krásně a čus.